Milí studenti, v tuto chvíli přicházíme k popisu siločar a ekvipotenciál obecného pole. Připomeňme si to nejdůležitější. Pokud chceme v nějakém poli zavést potenciál, to znamená bavit se tedy o jeho ekvipotenciálách, tak to pole musí být nutně konzervativní. To tedy znamená, že vlastně práce vykonaná při přenesení hmoty nebo náboje po uzavřené cestě je nulová, nebo chcete-li jinak, práce vykonaná při přenesení hmoty nebo náboje mezi dvěma body nezávisí na cestě, po které se pohybujeme, ale závisí pouze na poloze těch bodů A a B. Tuto podmínku splňuje pole elektrické a splňuje ji i pole gravitační. My jsme vlastně minule vycházeli hlavně z toho pole gravitačního, protože je názorné. Já se toho dneska budu držet také, to znamená vše, co se týká gravitačního pole, budeme popisovat modře a nově se pokusíme přidat i výklad pole elektrického, které budeme popisovat červeně. Tak, jak už víme, obě pole jsou konzervativní, předpoklad zavedení potenciálu je tedy splněný a ekvipotenciály můžeme v obou polích definovat. Co to vlastně potenciál je? Tak, u pole gravitačního je vlastně potenciál daný poměrem práce potřebné k přenesení hmoty z bodu A do bodu B dělený velikostí té přenášené hmoty. U pole elektrického je to velmi podobné, opět jde o práci potřebnou k přenesení náboje z bodu A do bodu B, tentokrát ale dělíme velikostí náboje. Tak, zde bych měl například ten bod A, zde bych měl ten bod B a velmi podobné je to i v poli elektrickém, takže zde mám například bod A a zde mám bod B. Pokud u toho pole gravitačního si dosadíme za práci součin MGH, kde tedy H má význam vlastně převýšení toho bodu B nad bodem A, M je hmotnost, kterou přenášíme, tady podělíme hmotností, tak velmi snadno přijdeme na to, že gravitační potenciál homogenního gravitačního pole je definovaný jako součin gravitačního zrychlení a vlastně výšky toho bodu B nad bodem A. My jsme už minule říkali, že jeden z těch bodů bude referenční. V gravitačním poli je to například hladina moře, tam zvolíme nulový gravitační potenciál a potom to H má význam vlastně nadmořské výšky toho bodu B. To znamená, každému bodu na zemském povrchu já můžu přisoudit gravitační potenciál G krát H a pokud dodržím tuto volbu, to znamená, že hladina moře má nulový potenciál, pak to H má význam nadmořské výšky toho bodu, ve kterém ten potenciál počítáme. U pole elektrického je to velmi podobné. Zde počítáme práce potřebnou k přenesení náboje mezi dvěma body, dělený velikostí náboje. To znamená, práce potřebná k přenesení náboje se počítá jako Q krát U. Vydělíme Q a vidíme vlastně, že potenciál elektrického pole má význam napětí, které je mezi tím bodem B a bodem A. Zde ale podotýkám, že ten bod A jsme zvolili jako referenční. Všimněte si, že v bodě A jsme si zvolili nulový potenciál. Vlastně odpovídá to jakoby té hladině moře v tom poli gravitačním. To znamená, pokud já si zvolím v jednom bodě nulový potenciál, tak potom všechny ostatní potenciály v tom obvodu zjistím tak, že do každého toho bodu můžu zapojit voltmetr proti tomu bodu referenčnímu, v mém případě je to bod A. No a napětí, které ten voltmetr ukáže, má vlastně význam potenciálu toho daného bodu. Znovu zdůrazňuji, že zde jsem si volil bod A jako referenční a tudíž potenciál v tomto bodě jsem volil nulový. Tak,
Podívejme se na další. Když už jsme vysvětlili nebo zopakovali význam potenciálu, tak se nám nabízí další pojem, a sice ekvipotenciál. Tak, začněme polem gravitačním. Co to vlastně je ekvipotenciál v gravitačním poli? No tak samozřejmě je to spojnice bodů o stejném potenciálu, to znamená spojnice všech bodů na zemském povrchu, jejichž potenciál je konstantní. No ale když se podíváme na začátek, tak vidíme, že v gravitačním poli je potenciál G krát H, no a má-li být φ konstantní, tak musí být H konstantní. Takže přicházíme na to, že jde vlastně o spojnice všech bodů se stejnou nadmořskou výškou a v našem případě to jsou tedy vrstevnice. A vrstevnice si také můžeme představit, že to je vlastně hladina kapaliny v klidu. Pokud vezmete kbelík, nalijete do něj vodu, necháte ustálit, tak vlastně hladina té vody představuje ekvipotenciál. Tak, podobné to bude i v poli elektrickém. My jsme ho tady zatím podrobněji nestudovali, ale představme si, že máme dvě rovnoběžné desky, které připojíme k napěťovému zdroji. Tímto způsobem vytvoříme homogenní elektrické pole. No a jestliže já si jeden bod zde zvolím jako referenční, v mém případě je to ta spodní elektroda, ale nutně nemusí být, takže jednomu bodu přisoudím nulový potenciál, do tohoto bodu připojím jeden konec voltmetru a druhým koncem voltmetru budu procházet jednotlivé body v tomto prostoru. Zjistím si napětí, která tedy odpovídají těm jednotlivým bodům a potom udělám vlastně spojnice bodů, které mají stejné napětí, to znamená stejný potenciál, tak dostanu ekvipotenciál. Já jsem ji tady nakreslil zeleně a ekvipotenciál vlastně v homogenním elektrickém poli vypadá takto. Samozřejmě můžeme nakreslit celou soustavu ekvipotenciál, podobá se to případu, kdy máte na mapě kreslenou celou soustavu vrstevnic. To znamená, určitě víte, že vrstevnice můžete kreslit třeba po jednom, pěti, deseti metrech, můžeme jich mít celou soustavu, mapa skutečně nemá jenom jednu vrstevnici, podobným způsobem bychom mohli vykreslit vlastně celou soustavu ekvipotenciál, ale k tomu až později. Všimněme si ještě jedné důležité věci. Ekvipotenciály jsou vrstevnice, jsou to spojnice bodů se stejným potenciálem. A osciločar se liší tím, že nemají orientaci. Všimněte si, že zatímco ta červená siločára elektrické intenzity je orientovaná, tak ta zelená ekvipotenciála orientovaná není. Milí studenti, zapamatujte si, že ekvipotenciála, jakožto vrstevnice na mapě, nemá orientaci. Vrstevnice v skutku nejsou orientované. A druhá velmi důležitá věc, pokud se budeme pohybovat po ekvipotenciále, to znamená v elektrickém poli, budu po ekvipotenciále přenášet náboj, pohybuju se tedy s nábojem, ať kladným nebo záporným, v gravitačním poli bych po vrstevnici přenášel hmotu, takže tady bych měl například takhle nějakou vrstevnici a pohyboval bych se v gravitačním poli samozřejmě ne s nábojem, ale s nějakým hmotným bodem, tak v žádném případě nekonám práci. Připomeňme si tento fakt ještě jednou, myslím, že už ho znáte a určitě si ho dovedete představit. Pokud se v gravitačním poli pohybujete po vrstevnici, přenášíte hmotu po vrstevnici, nekonáte práci, protože se pohybujete skutečně po vodorovné rovině. A totéž se děje i v poli elektrickém, pokud po ekvipotenciále přenášíte náboj. Čili budeme-li se pohybovat v tomto směru po této ekvipotenciále s nábojem Q žádnou práci nevykonáme. To je velmi důležitá vlastnost ekvipotenciály. Tak, podívejme se na další.
Podívejme se teďko, jaký máme vztah mezi siločarami a ekvipotenciálami. My jsme je poznali vlastně jako křivky. Siločáry víme, že jsou orientované, ekvipotenciály nikoliv, ale zatím jsme nenašli žádný vztah, žádnou souvislost mezi nimi. Tak a já zůstanu teďko u pole gravitačního, protože pole elektrické bude složitější. Vy víte, že siločáry gravitačního pole popisují vlastně rozložení této intenzity gravitačního pole, čili vyjadřují vlastně to rozložení vektoru G. A v homogenním gravitačním poli určitě tušíte, že budou podobně jako v tom homogenním elektrickém poli přímkové, rovnoběžné a rovnoměrně rozmístěné od sebe. Tak, je ale před námi otázka. Jak zjistíme směr těchto siločar? No, přístroj na měření vlastně směru gravitačního zrychlení je na světě velmi dlouho a je to prach obyčejná olovnice. Uvědomte si, že olovnice není nic jiného než malá zkušební hmota, upevněná na závěsu, skutečně o nic složitějšího tady nejde. Na tuto hmotu působí tíha, tíhová síla G, což je rovno součinu M krát tomu gravitačnímu zrychlení, čili ta tíha má stejný směr jako to gravitační zrychlení. No a pochopitelně ten závěs, ten provázek té olovnice se vlastně natočí do směru té tíhové síly, respektive chcete-li, do směru toho gravitačního zrychlení. Kdybych tu moji olovnici zdokonalil a přidal jsem do toho závěsu ještě siloměr, což se běžně nedělá, no tak takovouto zdokonalenou olovnicí bych byl schopen zjistit nejen směr, ale také velikost toho gravitačního zrychlení. Tak, takže činnost olovnice jste doufám pochopili a podívejme se teď na velmi jednoduchý pokus. Když si představíte, že zavěsíme olovnici v našem gravitačním poli, no tak zcela zjevně ukazuje svislý směr a znamená to vlastně, že siločáry intenzity toho gravitačního pole jsou orientované takto svisle dolů. To je celkem asi jasné. No a kde najdeme ekvipotenciál v gravitačním poli? To už jsme tady také diskutovali. Říkali jsme si, že to je hladina vody. A jestliže já vezmu například kbelík s vodou a vezmu olovnici, no tak každý si určitě uvědomí, že ta olovnice v každém případě zaujme kolmý směr na tuto hladinu s vodou. To znamená, jestliže hladina s vodou je ekvipotenciála a olovnice zde ukazuje vlastně tečnu k siločáře, směr, který nám ukáže ta olovnice, je vlastně tečna k siločáře toho pole, tak můžeme vlastně říct velmi jednoduchou a řekl bych i obecnou poučku, že v každém bodě jsou ekvipotenciály a siločáry na sebe kolmé. Skutečně tato zelená přímka je ekvipotenciála a tato modrá olovnice vlastně je siločára, a zde máme mezi siločarou a ekvipotenciálou vždy pravý úhel. Toto je asi jednoduché na zapamatování, čili ještě jednou opakuji, olovnice ukazuje směr tečny k siločáře toho pole, hladina vody zaujme ekvipotenciálu a lze tuto poučku zobecnit pro jakékoliv potenciálové pole. Tak. Takže závěr si prosím, milí studenti, velmi dobře zapamatujte. Siločáry a ekvipotenciály jsou vždy na sebe kolmé. Tak, já se ještě vrátím k poli elektrickému. Zde je jeden poměrně velký problém. Zatímco to pole gravitační bylo popsané pouze jedinou veličinou, a to gravitačním zrychlením G, tak pole elektrické je popsáno dvěma veličinami. My jsme je tady zatím nediskutovali, ale už v tuto chvíli si můžete zapamatovat, že jde o intenzitu elektrického pole, kterou značíme velkým E,
A pak jde o takzvanou elektrickou indukci, kterou značíme velkým D. Nechci teď tyto veličiny zde rozebírat. Pouze stručně řeknu, že elektrická intenzita souvisí se silami v elektrickém poli. Do jisté míry se tedy podobá tomu gravitačnímu zrychlení. A elektrická indukce, která je vám v tuto chvíli určitě neznámá, souvisí s účinky takzvaných volných nábojů, které v tom poli máme. Proč to říkám? Říkám to proto, že když máme dvě vektorové veličiny, tak musíme vlastně říct, konkretizovat, o jaké siločáry půjde. Zde už musíme rozlišovat siločáry elektrické intenzity a siločáry elektrické indukce. Ty obecně nebudou stejné. A my máme pro ně nějaké vžité názvy. Siločárám elektrické intenzity říkáme běžně siločáry. Čili zde se používá běžný název siločáry elektrického pole. A když se takto řekne siločáry elektrického pole, tak se automaticky myslí, že to jsou siločáry vyjadřující rozložení elektrické intenzity. Pokud se budeme bavit o elektrické indukci, tak zde máme speciální název, takzvané indukční čáry. Čili indukční čáry jsou vlastně siločáry vyjadřující rozložení elektrické intenzity. My je dále budeme asi odlišovat barevně, nicméně elektrické indukci se zatím věnovat nebudeme, takže zůstáváme u těch našich siločár elektrického pole a jsou to tedy ještě jednou opakuji siločáry popisující rozložení intenzity elektrického pole. Milí studenti, já jsem vám zde nakreslil ilustrativní obrázek. Rozhodně nechci, abyste ho odvozovali, ale abyste si ho promysleli. Zde máme dva nesouhlasné náboje a červeně vyznačuji siločáry elektrického pole, čili vlastně siločáry té elektrické intenzity. Ty jsou orientované, vychází z kladného náboje, končí na záporném náboji a znáte je víceméně už z minulého výkladu. A uvědomte si, že tentokrát do toho obrázku chci dokreslit ekvipotenciály. V každém bodě ta ekvipotenciála musí být vlastně kolmá na siločáru. To znamená, já když udělám v libovolném bodě tečnu k siločáře, například zde, kreslím tečnu k siločáře a nakreslím tečnu k ekvipotenciále, tak v libovolném bodě musí být mezi oběma tečnami pravý úhel. Čili je zde pravý úhel vlastně mezi tečnou k siločáře a tečnou k ekvipotenciále, což jinými slovy můžeme vyjádřit i tak, že siločáry a ekvipotenciály jsou vždy na sebe kolmé. Tak, kde jsou siločáry hodně zhuštěné, tak vlastně to pole je silné. Zde by i ty ekvipotenciály byly zhuštěné. Naopak v místě, kde máme siločáry daleko od sebe, tak je pole slabší. Takže já ten obrázek ještě doplním takto o dvě ekvipotenciály a tím tedy znázorňuji, že v tomto místě roste potenciál daleko rychleji, než vlastně v tomto prostředku, protože to elektrické pole je zde silnější. Pokud byste si to představili na gravitačním poli, tak by to vlastně odpovídalo hustším vrstevnicím na mapě, čili většímu spádu. Tak, to je jenom ilustrativní obrázek. My se dále budeme věnovat převážně poli homogennímu a to, jak už jsem řekl, je podstatně jednodušší. Ostatně tady jsme s ním už začali. Všimněte si té poučky, kterou jsem teď zdůraznil. Ekvipotenciály a siločáry jsou v každém bodě na sebe kolmé. Takže vlastně ekvipotenciály homogenního pole budou takovéto rovnoběžné přímky, kolmé na siločáry a rovnoměrně rozmístěné od sebe.
Takže ještě jednou opakuji, červené orientované přímky jsou siločáry elektrické intenzity a zelené vodorovné přímky jsou ekvipotenciály toho pole. Zde si, jak říkám, můžu potenciál jednoho bodu volit. Rozhodně není nutné, abych si volil φ rovno 0 na té spodní elektrodě. Mohu si například φ rovno 0 zvolit ve prostřed, ale to už je v tuto chvíli asi nad rámec tohoto výkladu. Pokud jste pochopili, můžu být spokojený a děkuji vám za pozornost.